2 pěkné termické dny jsem vynechal, tak doufám, že z toho bude něco aspoň dnes. Podle Flymetu bych jel nejradši někam na jih, ale hranice jsou zavřené, takže Oser je mimo hru. Má foukat jihozápad, tak chci jet na oblík, ale v jednu fouká ještě jihovýchod, tak jdu nejprve na ranou. Chtěl jsem být na startu tak ve 2, ale jsem tam už před 12:30. Cestou nahoru vidím 9 pilotů, kteří jen slétávají, ze startu pak tak dalších 10. Přišel jsem tedy včas. Asi po půl hodině čekání se ve vzduchu začne držet největší borec kajaků, Honza Jereš. Já čekám ještě další půl hodiny. Vítr se stáčí na jihozápad, občas jde i trochu zpoza kopce. Já začínám přemýšlet, jak se dostanu dolů, abych mohl přejet na oblík. Říkám si, že jestli foukne proti kopci, tak by to měl být stoupák, nebo aspoň pohodlně sletím. Když skutečně foukne, tak na nic nečekám a startuji. Skoro hned jdu vzhůru, ale dalších asi 8 pilotů, kteří jsou na startu, ku podivu nestartuje. Nastoupám zhruba do 800 metrů nad mořem, kde ze stoupáku vypadnu. Kousek dál vidím točit Honzu, tak letím za ním a zachraňuji se. Je ale nade mnou a po chvíli jsem zase bez stoupáku. Naštěstí už odstartovali skoro všichni ostatní, tak letím do stoupáku za nimi. Nastoupám až do 1450 a jsem jako v nebi. S 2 dalšími piloty letíme za oblík, kde nacházím ještě jeden stoupák, ale po jeho vytočení se obracím, protože v karanténě bych se asi dostával zpátky poměrně špatně. Navíc se tolik nefouká, takže bude lepší zůstat v okolí. Směrem zpátky na oblík jsem v dlouhém klesáku. Snažím se měnit směr, ale Vario pořád bučí, tak letím aspoň na plný speed. Před oblík se dostanu, ale nevypadá to moc nadějně, že bych doletěl až na ranou. Proto se rozhodnu pro top landing na oblíku. Na startu jsou 3 piloti. Přijde mi, že jim chodí intervaly, ale nějak se jim nechce startovat. Říkají, že si počkají na laminárek, což mi v 3:30 přijde dost předčasné. Stojí na náhorní plošině, kde intervaly nejsou tolik poznat. Já si to beru na hranu a když vítr trochu zesílí, tak startuji. Zase skoro hned stoupám, za mnou ale stejně nestartují. Naberu 300 metrů a vydávám se na ranou. U rané vidím několik pilotů točit a chci letět k nim, ale cestou potkávám nulku, kterou zkusím točit, čímž jenom klesnu a ke stoupáku už nedoletím. I tak jsem ale spokojen. Odjíždím dřív než obvykle, kolem 5. už by to bylo na mě myslím slabé. Jsem rád, že jsem dokázal využít nejlepší část dne.